Bám. Nebo si kam se toho dostat. A já jsem myslel, že tam vede cesta dolů a ne přes to. Byly dva, jo. Aj. To bylo stolíčko. Ne, dva? A kde jsi viděl to? Já jsem to druhého vůbec neviděl, to bude na vizi. Já jsem to sundal. Ty jsi zabil dva? Jo? GG.